A já jsem Akvinta, dneska se usmínku, dneska tady máme zase život u moře, zase si nepamatuju ten název, prostě u té vody, u moře, a já jsem tady akorát dala spojit se s elementy ze Sulany, a vlastně to jsou tyhle ty duchové, tady máme mořskou, ne, to jsem já, já už myslela, že to jsou nohy jeho. A vlastně absolutně nevím zatím, co to je. Asi to budou prostě jakože mají divný názvy. Fetu. No, asi to budou jakože duchové tohoto moře. A někdo mi ukrad mojí... Aha, to je ona. Takže prostě to budou duchové asi toho moře. Asi, možná. Nevím. Ale chvilku jsem tady hrála a už vlastně vím, jak jakoby mám rozšiřovat nenápadně mezi lidi tu ochranářský, nevím, prostě ohledně té přírody. Neumím se vyjadřovat. Ale je to hezký, jinak jsem přidala sem krásné nové lampy. I jsem si dala takhle kytičky, a to vypadá trošku líp. Dala jsem si sem i schůdky a zároveň i skočit bombu, skočit čipku. Dobrý. A dala jsem si sem i schůdky dolů a můžu vlastně z nich i konečně skákat. Dala jsem si i sem dolů ty lampy a dala jsem si sem jinou schránku, sice to se sem nehodí, ale to vůbec nevadí, mě se líbila, jo? Tohle zatím škrtnu, máme 18 krásných hodin a půjdu asi do baru, takže jdem zajít do baru. A chtěla bych v tomhle díle zkusit najít nějakýho sympatického týpka, který by se k nám samozřejmě hodil, a my bychom se s tím seznámili, protože jsem přemýšlela jako po tom, co jsem jako vlastně udělala ty první dva díly. Takže vyvařit si mořskou panu je vlastně úplně jednoduchý, ale jakoby získat ji správným způsobem, tak je možná asi těžší, takže to chci zkusit i tím druhým způsobem. Takže si chci najít nějakýho týpka, všude tady jsou samý ženský, hrozný, jako. Učíte netancovat se smíky, ale klidně. Je to těžký tady najít nějakýho hezkýho týpka, protože jsou tady všichni takový jako ošklivý a moc se mi nelíbí a jsou prostě divný. Jasně, tancujem. Asi tady budu chodit hodně často do báru a chci najít nějakýho hezkýho kluka, protože tady jsou fakt taky jako odporný zatím. No, kde jsem skončila? Takže zkusíme ho najít v tomhle díle, když se mi to nepovede, tak ho zkusíme vytvořit. Protože jsou tady fakt samý zatím krásný ženský, ale chlapi nic moc. Takže si ho když tak pak vytvořím, zatím se tady trsej. Jinak jsem asi zatím, tady taky smoušci jsou, já vím, že se to dá jakože, že se pak dají hezky, jakože jako zlepšit, aby byly hezcí, jo, ale hele, to jsou hustý ptáce. A to se mi nelíbí. To je hezká holka. Tady takovej, takovej jakože nařachanec. Já jim asi budu na holky, nevím. to se chci naučit. To se chci naučit. To bylo hustý. Změnit bahu. Ohnivý tanec. To není jednoduché, pojďte se o své starosti podělit s místním barmanem a jděte si něco dobrého za nižší cenu. Ducharský večer je tu. Co? Ducharský večer? Já stále tancuju. Ducharský tanec, ducharský co? Tancovat se Simíkem. My tady máme dvě holky, a nebo jedna z nich je mořská pana. To bude asi jednodušší. Je, pardon. Má chyba. Asi stále tancuju a tancuju tady i s ním. Jdem si něco pozvat k učení tance, určitě něco pozvat k učení kolebu. Počkat. Ne, je ošklivý. A jako je lepší, teda ten mě tohohle toho. Ten mi přijde zatím nejhezčí ze všech. Makoa. Zkusíme to. Pojď tancovat. Tady asi jako, dá se říct, že asi všichni tancujou. Což možná to bude jako fajn.
jako divný, že vždycky tance úplně jinde, jo. Ale co se dá dělat, musím to přežít. Ale mohli bychom tady zkusit ukolébavka sirény. Egejská otázka, okouzlující ukolébavnač. Okouzlující zkusíme dát. Samozřejmě já furt tancuju, tak to škrtnem. Teďka se sedá. Ptá se si, jak se má. Někdo je naštvaný. A nevím, kdo to je. A nevím, kdo byl naštvaný. Nevadí. Už mu zasvíváš? Už jdeš na to? Ne? Tak jdem to ještě zkusit ještě jednou. Pojď mu zaspívat. Jaj, tak ještě jednou, jdem mu zaspívat. Tak prej ne, nebudeme mu zpívat. Nevadí. Kde je tohle? Boha, ten knír je hroznej. A oni jsou všichni flirtující. Jo, to jsou ty duchové, že jo? Kam je zmizel ten kluk? On jde pryč. Ne. Jak jako odmítla kulturu? To není pravda. To není pravda. Oni mi něco zavrhávají a není to pravda. Mě nemají rádi. Vydávat se za mořské pany? O, proč jsem měla to srdíčko? Viděli jste to? Já jo. A nevím, co to bylo. Zeptat se, jestli je mořská pana. Sakra, je napjatá. Stává se. Požádat o radu. Odmítnutí spojení je prosím spojení s ostrovy bez důležitým, ty pociťují zklamání. Ježíš, pardon, já se napravím. Tak jsem v tom levá. To není asi moc dobrý, co? Nevadí. Aha, nahota. Zavřete oči, lidi. Je zlá, oni jsou zlí, jo. Stěžovat si na bouřku. Já bych tě jako přivolala jako čistou vodu, ale nechci. Já bych se měla si chovat trošku jako dobře, co? No, vůbec nevím teda, co s tím, že mě nepřijali nebo zatím mě nepřijímají. Jdem se radši na to vyspat a zkusíme to ráno se spojit zase s těma a vyvolat ty elementy a trochu si s těma více pokecat. A to bude asi vše, si myslím. Jdeme spát. Právě máme ráno a volala mi z práce, teda jestli chci dělat z práce nebo z domova. Dala jsem z domova, protože mě to trochu zajímá. Prozkoumat přírodu na Paumpale. Prozkoumat tropické rostliny, vodopády, jeskyně, vodní řasy nebo rybarské zakou. Jasně, zasadit něco. O, budem zasazovat. No, takže budem prozkoumávat. Běž si udělat jídlo. Aha. Jo, zkažené jídlo. To není moc dobrý. No, nevadí, nají se. I tak skočíme do vody. A trošku si prostě zaplaveme, jo, tohle je moje jachta, že jo, někdo mi ji vzal. Už jsem ve vodě, nejsem. Jdem si zaplavat. A proč tam nejdeš, no? Použít záchod. Tohle uklidíme. Uklidit, fuj. Tohle uklidíme, už můžeš jít na záchod. Proč nemůže jít na záchod? Aha, jí vadí postel? Proč jí vadí postel? Chápete to? Já ne. Teď už ti vadit nebude. Ah, bože, konečně. jdem na záchod a jdem se trošku zaplavat. Nebo spíše bychom mohli doplavat až sem.
Ale nevím, jak se tady pak proskoumají ty opalovace. No, radši se nechci spálit. Jít sem, tak dáme zaplavat si, aby jsme se trošku dali hydrataci, když to tak jakoby vezmem. A budem tady teda proskoumávat vodopády, jsou asi jenom tady, bych řekla. Ale teda to nevím, jaký máme proskoumávat. Falcon Dolastory, Falcon Dolastory, co je tady? Ananasovník, vyfotit. To sice už mám, ale to nevadí. Máme tady něco nahoře? Vím, že jsem tady už zkoukala jednou, ale nemáme. My jsme se vlastně nikdy moc nekoukali na tuhle stranu. A jasně, tady máme úplný moře. O, co to je? Vidíte to tady? Korály hustý. Hustý, hustý. Tady někdo hezky plaval. Tady někdo je na vodě. Jasný. A tady máme, kde můžeme chytat vlastně ryby. No nic, ona tam plave. Si tam hezky zaplavaj. Krása, už máme celou hydrataci. Škrtáme, jdem to projít. Maupelan. Mě to trošku zajímá, kde je to Manupelan. Jdem dát, samozřejmě jdem cestovat. Manu z břehy na pláži a Manupelan. My jsme tady. Mořský ráj, že jsme zkusili jít sem. Lany, co? Manupelu, to je tady. Jasný, tak půjdem sem, ale tady není voda, takže jdem sem. Já vím, že tam nic není, jo, ale jdem tam, že tam musíme. Aspoň proskoumáme ty vody. Vlastně my jsme byli jenom v tom jednou vždycky a teďka se podíváme konečně někam dál. Dobře, tady můžeme i chytat ryby a můžeme tady samozřejmě i bydlet, což jako nezní špatně, ale my to tady jdem trošku proskoumat. Teda sice nevím absolutně jakože co budem proskoumávat, ale to nevadí. Ha, tady jsou vodopády. Vzít vzorek, vyfotit. Oh, sprcha. Přilákat čáby. Vzít vzorek. Hustý, hustý. A přilákat žáby dáme taky. Oho, co to je? Odnést. To pak taky odnesem. A dáme i hráci chytat žáby. Oh, to je hustý. Hele, tam je žába. Vidíte jí? Žáby. Žáby tady jsou. Zelení. Se koupem, to my jsme měli bydlet tady, sakra. Třeba se přestěhujeme. Sice by se mi nechtěl stavět jakoby barák, ale... Srdíčková žába. Jak vypadá. Běžná, tak to je trapný. A mám tady i obyčejná vzácná. Dolastory umístí. Hustý. Už proskoumáváme? Už proskoumáváš? Proskoumáváš. Sprcha, sprcha, chytat žáby. Ty žáby jsou hustý. To proskoumávání teda trvá dlouho, no. Tak to je zajímavé. Při tomhle průzkumu ostrovní vodopád získala užitečné výzkumná data. Hustý. Sakra, ono už to nejde. Jdem odnést. Oh, co tady je za kytku? Kořen taro. Proskoumat. To si pak taky sklidíme. Teda, pokud to vyroste. To je hustý, jak to hledá na tom tabletu. Nevím, co to je, ale vypadá to dost divně. A hustá tráva. Proskoumáváš? Doufám, že to vyroste. Ještě tady můžeme něco proskoumávat. Co to je? Vidíte to? To je hustá voda. Tak to je zajímavé. Užitečná. To je hustý. Pravidla. Otevřít poznámky. Chci vidět. Ale mohli bychom s tím něco ještě proskoumávat. Tohle třeba dám ještě odnést. Můžeme ještě... Oh, tady je další kytka. Ananasovník, to už máme, tak dobrý. Vzít z oceánu vzorek a proskoumávat. To je taková divná
ta zelená voda. Jdeme se podívat na ty poznámky. Jo, kryt máme takovýhle. Já to jsem nechtěla. Tady jsou poznámky. Zahraničení. Kořen taro. Léto, jaro. Tetra. A to mám jenom tyhle ty dvě? Tak to je trapný. Ne, je to super. Tady, co tady ještě máme? Si mě proskoumá. Tady zase bordel, že jo? Je tady nějaká zelená voda. Takhle profrčím. O, tady nějaká holka. Nebude to mrzká pana? O, co to je? Vidíte tady? Hustý. To je mořská pana! Takže tady jsou mořský pany. Hustý. Mořská pana. Polibek mořské pany. Hustý. Zajímavý. Takže tady jsou mořský pany. Kdybychom pak chtěli kluka nějakýho, tak tam jsou mořský pany. Tady zase ananasovník typuji. Jo. Konečně vidíme vlastně v přírodě nějakou mořskou panu. Kde jsme? Tady jsme. Prozkoumává. O, oh, úkol máme, super. A tohle bude asi nějaký, podle mě nějaký týpek, co pracuje se mnou, nebo aspoň to tak vypadá. Co je tady? Kokosovník. Oh, tady je i kokosovník. Hustý. Tak to chci taky. A jak tady musíme vydržet, dokud to nevyroste. Dobře, chci ty kytky. Ale samozřejmě budeme prozkoumávat. Dál. A tahle, proč dává ten, proč má ten otázník? Vidíte to, proč má ten otázník? To je podle mě taky mořská pana. Postavit společnou sochu. Prohrášení, akce. Zkusíme se, sakra holka, kam si šla? Jdem se zeptat, jestli je mořská pana, protože mě to tak přijde, protože je divný, když má ten otazník. Tak není. Mořská pana, jak vás to napadlo? Oh, divný, divný. Tak co, kytky, už mi vyrostly? Asi ne, co? Já, bože, proč jim to tak trvá? Takový malý domeček, tady máme kutat, to nechci. Jasně, tady máme různý divný, nebo strašně zajímavý, já si mám propisku, já se strašně nudím, musím mít furt něco v té ruce. Tady i láva, hustý. Hustý, hustý. To je zajímavý. No, ona se šla plavat teda. Šla plavat už asi. Ne, jenom nemá energii. Nevadí. Vyvolat ostrovní elementy. To bych asi mohla zase dát, že jako zkusíme to ještě jednou, jo. Zkusíme to dneska ještě naposledy. Jestli to nějak bude fungovat. Ale nevidíme. A nic moc, týpek už jsem myslela, že bude nějaký sexy. Nic moc. O, tady stále je ta mořská pana. A máme i tady nějakýho týpka. Já nevím, já zkusím plavat sem. Trošku se mi spálila, nevadí. Zkusíme si zaplavat sem, sice už mám trošku červený, ale pak asi odejdu. A mě zajímá, co se týče týhletý mořský pany. Jak to bude vypadat? Oh, tady nějaká jeskyně. Hustý, tam ale nemůžu. Nevadí. A už nám sem doplavala, trošku jí to trvalo, ale nevadí. A plave zase zpátky. Nevadí, tak jdem domů. Jdeme domů, jdeme se vyspat, už jsme konečně viděli mořskou panu. My bydlíme tady, že? Ano. Konečně jsme viděli mořskou panu a já zkusím udělat do příštího dílu nějakého hezkého kluka. Ale aby nebyl mořská pana hlavně. A ještě se tady o ní asi postarám, ale
Takže tak, v práci jsme trošku jako jsme hezky, jsme se jakoby dostali trošku dál, v té práci jsme se posunuli a objevili jsme vlastně konečně jakoby chuť naší práce, co vlastně budeme dělat, což je super, a ten kokosovník a to nějaký tafu, tofu, něco takového, to si pak určitě vezmu, ale asi za kamerou a zasadím si to určitě. Takže uvidíme se u dalšího dílu a máte se na co těšit, takže se mějte krásně a čus!